Veselý z nového veselý. Prezident Zeman a multimilionář, majitel zemědělského gigantu Agrofert a budoucí ministr Babiš se o víkendu setkali v Lánech. Z jejich krátkého rozhovoru, který se nám podařilo zachytit, je jasně patrné, kdo z obou zúčastněných je více, tak říkajíc, na koni. Takže teď už Zeman, Babiš a Lány. Musím říct, že tady kolem to jsou opravdu krásné lány. To jsou vaše lány? Ano, musím povedať, že to jsou moje lány. A tam ty na obzoru? Ty jsou těž moje. A ty lány tam vzadu, jak jsme jeli? To byly těž moje lány. Vidíte, pane Babiš, a já jako prezident republiky mám v té republice jenom jedny lány. A já mám ty všechny ostatní.